Tož téma, které jsme dostali, je blahoslavení pokojní. No a pánč, vy jste blahoslavení a vy jste pokojní, tak bych mohl zhasnout a nechat. No ale víte, že tím začínají blahoslavencím, začíná právě ta řeč Krista Pána nahoře. Jeden to poslouchal ve východní liturgii a říká, to je divné, tam se to zpívá. No ono se to zpívá, ono se to může zpívat jako píseň, že? A může se to modlit jako modlitba. No a na Jeruzalém, totiž v Galileji, tam je hora blahoslavenství. A to je pěkné, to je skutečně krásné. To je tak na kopečku, když svítí měsíc v noci a to jezero se leskne. Já jsem dostal chuť, tak jsem hned ráno zpíval východní liturgu, až se to dal zaspívat. Blahoslavení, že? Blahoslavení. Teď, jak to vyložit? Tak bývá taková téma. To je konstituční řeč Božího království. Jak když král vystoupí, tak pronese konstituční řeč. Tedy a to je, přirovnávají to ke stvoření. Na počátku všechno Bůh stvořil. A pak to požehnal, blahoslovil a teď to všechno roste. No a teď Kristus Pán zakládá nové království, tak také všechno blahoslavil a teď běžte dál a dělejte království Boží. Je tam trošku rozdíl, že? A jaký? No na počátku to bylo z ničeho. No a teď blahoslavení chudí a plačící a tak dále. Teď je to z bídy. A ono je vždycky lepší dělat něco nového, než spravit něco, co už je pokaženého, že? Ale zajímavé je, tam tedy to blahoslavení je na začátku a tady v novém je to také blahoslavení. Teď samozřejmě, jak to vykládají exegeti. No tak starší exegeti jako Origenes, Augustín, ti v tom viděli souhrn cnosti. To jsou typicky křesťanské cnosti. A tak se pokoušel Origenes z toho udělat takový krásný systém, že z toho bolí hlava. Ze svatého Augustína nebolí hlava, protože to se nedá vůbec pochopit. Tak to nakroutil, že tedy to z toho nic nevyjde. Tedy to je, je to moc násilné, že je to moc násilné všechny cnosti do těch osmi blahoslavenství nějak dát, ne? A protože stará tedy zásada byla, že jedině cnost přináší štěstí, no tak se pokoušeli dokázat, že to je všechno štěstí. Když nic nemáš, blaze tomu, kdo nic nemá, nestará se kam co schová. A to se zpívá v hospodě, až se všechno propije, že? Předtím ještě ne. No, ale říkávají to tak, víš, pravé štěstí to je v chudobě. Když nic nemáš, tak nemáš žádné starosti. A Tolstoj, který brával evangelium vždycky tak doslova a pak dělal povídky pro děti, tak složil povídku o ševcovi, který zpíval pořád a na vrchu byl pán, který ho to rušilo. A tak mu vyhrožoval, sliboval, nic, švec pořád zpíval. Tak mu dal peníze a švec pořád přemýšlel, kam ty peníze skovat, aby mu je neukradli a přestal zpívat. Velmi poučné, ale my bychom právě zaspívali, kdybychom vyhráli v loterii, že? No a tady to o pronásledování to také říkají. Víš, když jsi pronásledovaný, to říkali stoici, to se naučíš, že si zde vše, na všechno kašleš, aby jsme řekli. A to je krásná věc. A takové ty kvítky svatého Františka, kde je pravá radost, když šli promáčení, se vraceli do Asisi a už se těšili, že tam bude oheň. A ten bratr Lev povídá, aspoň se ohřejem. A on povídá, podívej se, bratře Lve, ovečko boží, kdyby nám teďka vyhodili ven a řekli, že nejsme vůbec žádní mědci a že jsme vandráci a my jsme nadišť a když si z toho nic nebudeme dělat, to je pravý štěstí. No, ono se to pěkně čte, ale víte, takové poučné věci, to je těžké. Tedy jinými slovy, to není žádný výčet cností. Ale co to je? Je to výčet lidské bídy. Blahoslavení chudí, no přišli jste o všecko, že? Blahoslavení plačící, no tak jo, tak co? Chtěli jste se smát a
všeličo se vám přihodilo. Blahoslavení pro následování, no, samá bída, samá bída. A teď je a přece jenom můžete být šťastní. A proč? Protože Pán Bůh je věčné štěstí a on může to štěstí donést i do té bídy, i do té bídy. A i do té bídy, i v tom semináři, kdo přinese to, budete plakat a budete říkat, že nic nemáte, tak tam přinese štěstí a budete mít jednu věc, budete mít pokoj, mír a pokoj. Tak to je ta krásná věc, to se tak krásně říká. A teď přijdeme k tomu, co je to ten mír a co je to ten pokoj, který z toho má následovat. No tak víte, že v písně mnoho textu. A ve Starém zákoně je hlavně ta předpověď Izajáše, že Mesiáš bude kníže pokoje. A Kristus také říká, pokoj svůj vám přináším. A v tom blahoslavení pokojní, tam není, že jsou pokojní, tam je staroslovenský mírotvorci, že budete dělat pokoj, jste schopni udělat pokoj. Pač Pán Bůh udělá pokoj a vy jste schopni to taky udělat. A pozvat jak. Jak to uděláme, aby jsme měli pokoj a aby kolem nás byl samý pokoj a klid. Jak to udělat? Tak v dějinách spirituality křesťanské je to velikánské hnutí a tomu se říká hezychasmus. Hezychasmus. Hezychia znamená právě klid a pokoj. Hezychasti, to byli ti, kteří říkali, nemůžeš se modlit, nemůžeš žít, jestli napřed nebudeš mít pokoj. To je ten první základ duchovního života. No a to je od starých otců na poušti až do ruského poutníka, pořád tedy přes horu a to z toho hnutí těch hezychastů. A nás samozřejmě zajímá ta nejvíc ta první perioda, která byla na poušti, tedy ten hezychasmus a jaká tedy byla metoda jejich. No jejich metoda byla uteč od všeho, co tě znepokojuje. Quid quid inquietat est a diabolo. Všecko, co člověka nějak rozrušíte, od čerta. To nemůže být od Pána Boha. No tak teď přichází otázka. Mě rozčiluje ráno budík. Od koho je? No... A rozčude mě, že mám dělat zkoušky. Uteč. Uteč, abys měl pokoj. No tak se musíme podívat, jak to tedy dělali. Jak to tedy doopravdy dělali ti staří otcové, když tedy chtěli pořád od všeho utic. Tak máme už první spis z Egypta a to je život svatého Antonína Poustevníka od svatého Atanáše. A víte tak trošku jeho historii. On byl poměrně z bohaté rodiny, no a uslyšel při evangeliu, kdo prodá všecko, běž, prodej to a následně tak to udělal, jenom pro svou sestru nechal, to nebylo dovoleno, aby taky to, co patřilo sestře, prodal. No a teď hledal tedy ten pokoj. Tak napřed byl u asketu, bylo mu 18 let. A to víte, co znepokojuje kluka. To víte sami, no děvčata. No tak první to se musel naučit, nedívat se na děvčata a překonat tedy tyhle. A začal to byl první klid. Potom šel druhý, tedy šel do pouště, no a tam ho ti ďábli, to znamená všechny ty zlý myšlenky tam na ně, naučil se s tím. Pak ještě dál, a tam je překrásná pasáž na konci. Když bylo moc lidí pohromadě, jednou tam bylo 500 mnichů, a když hledali Antonína, nikdo se neptal, kde je, protože jeho obličej tak zářil, že všichni viděli, že je to Antonín. Byl tak klidný a zvířata ho poslouchali. To je návrat do ráje. Tedy to byla, měli skutečně metodu, jak tedy dojít k takovému klidu, že tedy skutečně už všecko zářilo, stal se duchovním otcem. No a druhý takový šikovný pán, to byl Arzenius, trošku po něm. A ten byl vychovatelem na cískářském dvoře a tam samozřejmě, že neměl pokoj. Tak co měl dělat? No tak se ptal Pána Boha, Bože, co mám dělat?
a uslyšel z nebe hlas: Arzeni fuge, Arzeni uteč. Ptal se podruhy, co mám dělat? Arzeni tače, Arzeni je mlč. A ptal se po třetí, co mám dělat? Arzeni kvěšče, dej seď v pokoji. Uteč, mlč a seď v pokoji. To se stalo programem těch hezichastů. No a od té doby tedy to máme celou kontemplativní tradici mnichů. Víte, že mnich, monachos, to znamená člověk osamocený, který utekl. A svatý Albert Veliký tedy utekl, když nezjistíš, že seš jenom sám s pánem, nikdy nebudeš šťastný. No a kartuziáni mají napsané na dveřích Beata solitudo, sola beatitudo, blažená samota, jediná blaženost. A teď otázka. Platí tohle pro seminaristy z Olomouce, který mají být světskýma kněžíma? Mají také utíkat? A nebo se? Tak teď tady je velice vážná věc. My tady máme velikánskou tradici mnišskou a ta se zdá, že se do světské kněze vůbec nehodí. A já se pamatuju, jak na koncilu, hned z jedných těch prvních zasedání, jeden italský biskup, který ohnivou řeči řekl, všechny ty duchovní knížky, co nám dávají na čtení, to psali mniši všelijakých klauzurách, který všechno od všeho utekli. A teď by nás podle toho chtěli vychovávat na faře? Tak co? Co byste na to řekli? Tedy pochopitelně na koncilu se pokusili udělat nějakou kněžskou spiritualitu, byl ten dekret o kněžích, no ale ono je to těžké. A pak ty hranice mezi tím a tím, to se velice těžké. Tak existuje nějaká typicky odlišná spiritualita kněží a typicky odlišná spiritualita řeholníků. Dlouho na tom pádní biskupové diskutovali, no ale moc k velkým závěrům nedošli. Ale o čem tedy diskutovali, tak tedy je potřeba, čemu se má utíkat všemu, no tomu, co říká svět. Tak bylo potřeba vyjasnit, co je to ten svět. Mě vykládal jeden, že studoval v seminářu v tom pražským, tedy v malým, tak před, když jeli na prázdniny, tak zpívali vždycky vracím se v ten celý svět do strasti bezvěc a běd a to kluci řvali tak, až v okna řinčeli, s jakou radostí se vraceli v ten celý svět. Tedy do strasti slz a běd. Tedy, co je to ten svět? Tělo, svět, ďábla přiváhám, že svět. Tak víme, že v samé Biblii jsou dva různé významy. Tak Bůh miloval svět. Apoštoly poslali do celého světa. Běžte a spaste celý svět. A na druhé straně máte, vy nejste ze světa, kdybyste byli ze světa, tak by vás svět miloval, a pokud nejste z toho světa, já jsem vám vykoupil ze světa, tak svět vás bude nenávidět. Jak to dáte teď dohromady? Tak jak to máme dát dohromady? No a to leželo v hlavě všem duchovním otcům. Erice rodin to leželo v hlavě. Jak dát ty dva světy dohromady? Jeden mám milovat a druhý mám nenávidět. A přitom je to ten týž svět. Tak jak to máme dělat? Ne? Tak tedy se pokoušeli, je svět číslo jedna a je svět číslo dvě. Tak ten jeden se miluje a ten druhý se nenávidí. Tak jak to nazvat? No tak se pokoušeli to rozdělit nějak podle těch starých schémat. Tak říkali, tenhle ten svět a budoucí svět. Tak tenhle ten svět musíš nenávidět. A budoucí svět musíš milovat celou věčnost, to bude něco. No já budu nenávidět a spáchám sebevraždu. Když v tomhletom životě každý se pokouší žít co možná nejdéle a zůstat tím zlým světě co možná nejdéle. No je to cosi, ale nefunguje to. Ono se to o tom krásně káže, ale nefunguje to. No tak řekli, uděláme jiné rozdělení.
viditelný svět a neviditelný svět. Tak ve čase ta je viditelná, tak tu budu nenávidět, ale meditace, ta je neviditelná, tak tu budeme milovat. Takže při ní usneme, ne? tedy to je viditelný a neviditelný. No tak také, najdete mnoho homilí, kde se to tak říká, co pak tělo, to už všecko přejde a to se všecko. O jedné té světici říkalo, když se jí rozpadaly nohy, tak říkalo, a to už získávám, teď to už, má se to dělat v hrobě, zaplať pámu, že už to začíná teď. No jo, tak to je všecko pěkné. No tak říkali, společnost a samota. No já, no tak samota, tam je, v té samotě, tam je to krásné. Jenomže v té společnosti musíme kázat a musíme to. No tak říkali, mínění světa a evangelium. No já, ale mínění světa, teď přece lidi mají taky zdravý rozum a někdy mínění lidí je zdravé. To znamená, nic z toho nefunguje. Tak jak se ten svět ryčí zlý a dobrý? A pěknou definici toho zlého světa má jeden syrský mnich. To je to, co dělá, že zapomenu na Boha. To je zlý svět. A to, co mi svět Boha připomíná, to je dobrý svět. Tedy to, co dělá, že zapomenu na Boha. A co to je teďka? To může být všecko a nic. Můžou to být děvčata? Můžou. Ale třeba to nejsou děvčata, může to být i liturgie. Tak se dělá liturgie, že se naprosto zapomene, že je tam tak ještě taky Pán Bůh, který mu se slouží. Tedy všecko můžeš dělat. A teď všecko to, kde člověka zapomíná na Boha, tak toho vlastně znepokojuje. Celý život se najednou rozpadá. Víte? A snadno se člověk rozdráždí a rozteká a je celý z toho na nic. A teď tedy říkali, jak to ti svatí dělávali, že se uklidňovali. Jak to dělali, že se uklidňovali. No tak to se říká o všelijakých těch svatých, co všecko udělali, jak se uměli uklidnit, tedy jak třeba, když hořela stodola, tak ta svatá řekla, až to zhoří, tak mě to řekněte, ale teď mě nerušte v modlitbě. No ale takový tedy řekneme klasický příklad, když svatý Ignác psal pravidla a psal je 10 let a pořád se modlil a študoval a pořád a tedy tohle a pořád tedy to. A když už to měl skoro hotový, tak ho chtěli trochu do něho píchnout a tak mu řekli, magistře Ignáci, kdybys to teď, když to poneseš k papežovi, kdyby ti papež řekl, hoďte to do ohně a spálte to, dopálil byste se? A víte, že on byl bask a uměl se dopálit, tedy jak se patří. Baskové nejsou z těch pokojných, že? No tak tedy ne, dopálil byste se? A on povídá, dopálil. A jak dlouho by vám to trvalo, abyste se uklidnil? No myslím, s pomocí Boží 1/4 hodiny. Jak to dělali? Byla to silná vůle, nebo jak? No byla jenom jedna metoda, uvědomit si, že za tím vším je Boží prozřetelnost a najednou to uklidní. Tam, kde vidíme ve věcech Boha, tak to najednou uklidní. Ale to jsou takové příklady, tedy pěkné a doložené, ale takové nějaké bizarní. V životopisech otců se vykládá, že dva mniši šli, jeden starý a jeden mladý, šli do města, aby prodali ty koše, protože oni vyráběli koše, aby se živili, a šli je prodávat. A potkali nějakou děvčicu. No a tak šli tedy dál, vůbec nic neříkali, a najednou ten starý povídá, no škoda, takové mladé děvče je a šilhavé je. No a ten mladý povídá, odpusťte oči, že vám tedy jaksi něco říkám proti, ne, ale ona není šilhavá. Ne, je šilhavá. Odpusťte oči, že oproti, ale já jsem se díval, ona není šilhavá. A tak ty se zdíval, tak pojďme zpátky. Tedy předpokládá, že když se podíval, takže už se hned znepokojil, ne? Ale proti tomu je druhá věc,
šli zase dva mniši a ten potkali zase nějakou dívčinu, ale ne zrovna švarnou, to byla nějaké špatné pověsti. No a on, když ju viděl, tak začal plakat. A teď se všetci dívali, proč pak plačete? No a on říká, představte si, já jsem se na ní podíval, jak byla nastrojená, a povídal jsem si, takové strojení, kolik to dá práce. A ona se tolik strojí, aby se líbila chlapům, a já nedělám tolik námahy, abych se líbil Pánu Bohu. A teď mniši řekli, vidíte, i taková ženská a udělá to, že on se modlí. No tak, to je. Ale ve skutečnosti je to tedy hodně bizarně řečeno, že? Hodně bizarně, ale celá věc je, uvidět ve věcech Pána Boha a už to není svět. Už je to modlitba. A jaké cvičení se to má dělat? No na to je zpytování svědomí. Zpytování svědomí večer to má být vždycky, co pak mě dopálilo, co pak mě rozptýlilo, co pak mě tedy to. No a říct, tak to je Boží prozřetelnost. No tak zaplať Pán Bůh a jde se v klidu spat. Víte, jak se léčí ty takzvané idiosynkrazie, když někdo něco nesnese, je nějaký škrabot nebo něco, tak skáče. To mě vykládal jeden herec ve Florencii, měl tam nějakou společnici, dobrá herečka, ale naprosto nesnese zvonění. Stačí zazvonit a už ztrácí dech. No a pokoušela se jí léčit, a ona taková herečka, často se dá těžko léčit, ale řekli, jediná věc je stát a říct, já to přijímám. Já to přijímám, v tom okamžiku se to ponenáhlu utiší. A tak člověk musí přijímat věci, které posílá Pán Bůh, a najednou je pokoj. I když je chudý, i když je plačící, i když je pronásledovaný, no tak chudý to je, když je seminarista, plačící je, když má před zkouškama, že pronásledovaný je na všech stranách, že no tak to je. Tak to je všecko, ale může být přitom pokojný, pán řekne, já to přijímám a když to přijímám, tak je to krásné. Stává se to najednou úplně krásné, všecko je jednoduché, stačí to přijmout. Jmenu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.
Tož jestliže nenáviděli Krista, budou nenávidět vás. Jeden velebný pán u tom udělal velice horlivé kázání a vylíčil, jak je Kristus a církev pronásledovaná, a nějakým inteligentovi to zavrtalo hlavou a řekl, prosím vás, nepřehánějte. Církev je pronásledovaná, ale nejsou ostatní daleko víc. Tak všimněte si třeba Hitler, koho pronásledoval nejvíc, Židy, potom zednáře, no a vy jste byli až na třetím místě. Tak je skutečně jste tak pronásledováni, jak to líčíte? A teď druhá věc, Krista. Co píšou lidé, spisovatelé o Kristu? No tak takový ateista jako Renan, který napsal Život Kristův, to je samý obdiv pro toho velkého člověka. A v Římě jeden Slovák měl takovou ideu, já jsem ho moc zrazoval, no ale dostal ideu, že napíše tezi doktorskou o Kristu u sovětských spisovatelů. Já povídám, no, tam najdeš moc hlubokosti. No ale pozbíral to. No tak sem tam některý ještě řekne, že Kristus neexistoval. Ale všichni ostatní říkají, no to byl snílek, to byl idealista, někdy tu a tam taky, že to byl bojovník za práva lidu, bohužel ho nepochopili a tak dále. Mluví špatně o Kristu, nenávidí ho? Tak co bychom na to řekli? Je jedna zajímavá věc. Když byl u soudu, tak se ptali, zač mě vlastně nenávidíte, proč mě chcete odsoudit? Za to dobré, co jsem udělal? Ne. Ale za to, že se vydáváš za syna Božího. A když si vezmete, tak všecko, co je proti Kristu, to je vždycky jenom proti jeho božství. Už Arius, první z andělů, to ano, ale ne Bůh. No a všichni ostatní, no veliký muž, veliký idealista, veliký dobroditel lidstva, jenom pro Boha svatého, ne Bůh. Tedy celá ta nenávist, ta se obrátí vlastně jenom proti jednomu, proti tomu božství. A proč? No pojď jednou, když řekneme, že není Bůh, tak pak už je konec, už je vlastně vyřízený, co z toho, že byl nějaký idealista nebo něco takového. No a teď to obraťme na církev. Nenávidí skutečně církev? No, teď nám říkají chvála Kristu po ulici, že a smekají a lidé ještě pouštějí na první místa, to nedělají nikomu. No a tu a tam tedy nějaké věci, no. Ale jedna věc se nesnáší, aby se církev vydávala za něco božího. To se nesnáší. A hledí se to za každou cenu nějakým způsobem tedy vyloučit. A říkáme tomu sekularizace. Že? Sekularizace. Podle zákona sekularizačního je církev uznaná v Americe jako dobročinná společnost. Pak už je to všechno v pořádku. Už proti tomu nic nemáme. Ten pověstný kazatel německý, Meder, ten má takovýhle příklad. Říká, že byli lidé v kostele a mezi kostelem a náměstím byla hluboká díra. A na druhé straně na náměstí byli lidé. A ti nemohli do kostela a ti z kostela na ně volali a křičeli na sebe a nemohli se domluvit. A tak říkali, něco musíme udělat. Něco musíme udělat, kostel není důležitý, tak začali lámat kameně.
nějaké ty sochy a nějaké to a házeli to do té díry a najednou to zaplnili a ti lidé z náměstí všichni přišli do kostela. Říkali, jej, to je krása, jen už tam nebyl svatostánek, ten už byl vylámaný. Tedy ta sekularizace, ta přiblíží, ale naprosto zničí to božství. No a teď, jak se to jmenuje v soukromém v našem životě? Také v našem životě jsou dvě vrstvy, ta božská a ta lidská. No a ta božská, to se říká vůle boží, a ta lidská, to se říká vůle člověka, vůle vlastní. No a samozřejmě, že by měli spolupracovat, ale pořád je snaha, aby ta vůle boží v košku klesala, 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 aby člověk dělal to, co chce on, a pak říkají autoři, největší neštěstí, jakého se člověk může dopustit, to je vlastní vůle. No tak to je termín, který čteme u otců a u duchovních spisovatelů a všude. A svatý Benedikt, když přijdeš do kláštera, jednu věc musíš zničit vlastní vůli. A také se to v klášteře v noviciátě dělo, ne? Když přišla tedy nějaká novicka, velebná matko, mohu? Ne. Velebná matko, já bych chtěla, tak nic. Já bych nechtěla, tak půjdeš. Ne, to se musí tedy všecko zničit. No a proti této výchově, ničení vlastní vůle, ovšem povstalo spoustu námitek. A přitom je to něco tak tradičního, tak se to říká, vlastní vůle, to je vlastně, tam se zničíš. A tak to musíme představeně říkají, to je má povinnost zničit tvou vlastní vůli. No a tak říkají psychologicky, co z toho vyjde? No vyjde z toho, jak Italové říkají, sestra stín. Ona jenom se tak pohybuje. Sestřičko, je tenhle ten obraz krásný? Velebná matka říkala, že je krásný. Tedy už nemá vůbec žádnou vlastní vůli, ale tedy, jak si říkají, tedy, no, a takový vzorný katolik, co o tom říkáte? No, svatý otec napsal list, ve kterém to považuje tak. Říkají tak, tohle je úplné zničení člověka. Tak, teď to máte. Stará tradice říká zničit vlastní vůli a ti říkají, no, tak to znamená zničit člověka. A kromě toho Berďájev říká, teď to je aj dogmaticky nesprávné. Teď my jsme obrazem božím a Bůh je stvořitel. A musíš být tedy tvořivý, musíš něco dělat. A když zničíš vlastní vůli, tak co z tebe bude? Taková loutka, kterou tedy pohybují tam a sem. Tak co teď? Teď jsem vám zničil vlastní rozum nebo vlastní víru touhletou námitkou. No a právě proto, že je to takový tradiční termín a u otců, tak já jsem se do toho jednou dal. A dokonce jsem to přednesl potom na patristickém kongresu v Oxfordě. Jeden z takových autorů klasických je Dorotej z Gázy. To jsou krásné tedy exorty takové pro mnichy. To je četba tedy dneska velice pěkná. Já jsem už kolikrát říkal, aby to přeložili do češtiny. No ale on z jedné strany říká, spasit se, to je krásná věc, stačí chtít. Když máš dobrou vůli, když máš silnou vůli, stačí to všecko, takový optimismus. A na druhé stránce hned v tom té třetí zničit vlastní vůli, naprosto zničit, poněvadž když je máš vlastní vůli, tak tedy to je cesta do pekla. Tak teď jak to dáme dohromady? Zničit vlastní vůli a stačit chtít. No tak víte, že obyčejně velké nedorozumění bývá, co se rozumí slovem, že? Tak vůle tu nemůže nikdo zničit a naopak svobodná vůle, to je obraz Boží. A svatý Řehošnický to krásně říká, svoboda a svobodná vůle, to je nejkrásnější obraz Boží. To je to, co chtěl říct Berďájev a to je tedy to. Ale co je to ta vlastní vůle? A tak on tu má pěknou psychologii. Člověk jde a něco ho napadne. Není to poprvé ani naposledy, že? A napadne mě, že bych si mohl koupit litr vína a večer se tedy ještě tak trošičku pookřát po té tuhé rekolekci, že? Aby člověk jaksi zase přišel do starých kolejí. Takže bych si koupil tedy ten litr vína. Ne,
Tak to je myšlenka. Přitom mě také napadne druhá myšlenka, že bych mohl ještě večer studovat. Tak teď jsou dvě myšlenky. Jedna je koupit si litr vína a druhá je, že bych studovat. Zajímavé je, když mě napadne, že bych mohl studovat, mohlo by to být, jsem ani horky, ani studený, nic se zvláštního neděje. Ale když si řeknu, koupím si litr vína, tak najednou to se mě začne všelijak hýbat, ne? Už se jazyk tedy zkroutí a už sliny vycházejí na jazyk. Tedy zajímavé je, to je tam najednou nějaká inklinace taková zvláštní, nějaký zvláštní sklon. No a teď, co bych řekl, když by to udělal světský člověk, tak co bych řekl? Jo, otče, přišla na mě slabost, no tak jsem si to koupil, no a tak jsem si to... Ale co dělá mnich podle, ten neřekne, ten to začne ospravedlňovat. Vždyť i svatý Pavel svého učedníka napomíná, že má kvůli slabosti žaludku, ne? A pak v tradici církve svatý Benedikt říká, že víno a tak dál. Člověk má najednou tisíce argumentů, kde to všecko dokáže. Že? A to budle se říká vlastní vůle. Každou blbost ospravedlnit. A na tohle jsou tedy duchovní osoby mistři. Světský člověk neřekne, odpuste velebný pane, no tak jsem se namáznul. Než to tento dokáže, že to bylo skutečně vůle boží, protože tedy to je. A kam to vede? No tak vede to k bláznosti, že? Vede to k fanatismu a ke všemu zlému. To je neuvěřitelné, jak se to všechno může dokázat, ne? Často to říká, že blázen ztratil všechno, kromě rozumu. Proč? Podívej, když ho napadne, že je Napoleon, tak to jsou neuvěřitelné montatury, co všechno dokáže, že je Napoleon. Že? A tohle to dokáže člověk udělat i v duchovním životě. Když se mu něco chce, tak to za každou cenu dokáže. A to je tedy pochopitelně zkáza. To je škrtnutí vůle Boží, to je škrkne se vůle Boží a je po všem. A právě proto tedy, to je to božské v nás se protačí na to světské. A dělat vůli Boží, to znamená mít jasnost, to, co je to krásné. A víte sami, kde je nejkrásnější příklad? No nejkrásnější příklad je v životě Nejsvětější Trojice. My jsme na západě, bohužel, Nejsvětější Trojici tak vykládali, že z toho nic neplyne. Totiž je jeden Bůh, no a v tom Bohu jsou tři božské osoby. No Pán Bůh to zjevil, tak já jako zbožná osoba, já to přijímám. Ale k čemu je ti to dobré? Prakticky k ničemu. No když je jeden Bůh, tak je jeden Bůh. No když jsou tam ty tři, no tož pro mě, za mě tedy tři, já to přijímám, já jsem tedy... Ten problém se od počátku od Boeci a špatně položil, že z toho jednoty se vyšlo k tomu. Zatímco v písmě a u otců to bylo položeno úplně jinak. Tam je otec, ten je Bůh. Teď je zjeveno, že Ježíš Kristus je pravý Bůh z pravého Boha. A teď bylo zjeveno, že Duch Svatý je osoba. Jak ti tři vytvoří jednotu? A to je problém lidského soužití. Jak tři svobodné osoby se mohou zhodnout? Dát dohromady tři čísla, to je snadné. Dát dohromady tři krabice, to také jde. Ale tři svobodné osoby tak, že mají jenom jednu vůli. To je nejkrásnější ideál, jaký vůbec může být. To je ideál církve. A znáte Rublovovu trojici, že? Tam sedí tři anděle. Proč pak tři anděle? Protože Abraham, když v údolí Mambre přijímal tři anděly, tak ty tři anděle mluvili jako jedna osoba. A to se stalo symbolem trojice. No a ten anděl uprostřed, to je Kristus, a on se dívá na otce. Tedy on nemůže dělat nic jiného, než co vidí otec. Ale otec v tom okamžiku má takové malé ručičky, nedělá nic, protože Kristus má jako obrovskou ruku. Všecko, co dělá otec, dělá skrze něho. A to je něco, co se nemůže stát jenom v Nejsvětější Trojici. Proč? Protože ve světě, když dělám vůli někoho jiného, tak jsem otrok. Můžete si dělat, co chcete, ale když budu dělat to, co chce jenom ten druhý, tak jsem otrok.
Zatímco Bůh, když dám jeho vůli, ten člověka nezničí, ale postaví, syn se stává synem právě proto, že dělá vůli otcovu. Tedy to je to tajemství, které je sekulárně nepochopitelné. A víte, jak to udělal ten Marius? Právě, víte, že na obrazek je perspektiva. Ta perspektiva jde dozadu a kdesi vzadu se ty linie setkají. A on to udělal obráceně. Ta perspektiva letí dopředu. Protože to je tajemství, které sestupuje k nám. Dnes je ten obraz v muzeu, že? Ale jsem slyšel, že za těch těžkých dob tam chodili studenti každý den jeden, aby se tam potají předtím modlil, aby to nebylo sekularizované, až před obrazem se musí modlit. No ale teď jsem viděl jednu kopii v jednom klášteře, kde to bylo nahoře a díval jsem se, kde se ty body setkají a to bylo přesně na oltáři, kde je kalich. Tedy to je tajemství, které sestupuje k nám. Že člověk, tedy když dělá vůli Boží, tak je naprosto svobodný. Jinde to není možné. To není absolutně jinde možné, než právě tady v tom. Tak proto tedy vůle Boží dává klid a osvobozuje a dává všecko. A kdo by nám to chtěl zničit, tak zničí vlastně nás. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. A kam utíct? No především utíct od lidí, poněvadž to je hrozná věc. Možná si to dneska ani tak neuvědomujeme, protože dneska společnost je jiná. Ale kdo viděl starou koptickou vesničku, tak to jde hrůza. Představte si malé domečky, ulice 1,5 metru širokou. V těch malých domečkách někdy až 15 lidí. Děcka, starší a všecko dohromady. A vyjdete na ulicu a tam je to. Tak teď si představte, že byste se tam chtěli modlit růženec. Netým. No tak tedy ti jezikasti říkali, no nedá se utíct, než někam tedy prostě pryč a do pouště. A to tam není tak daleko. Víte, že ta Nil, jak se rozlívá, tak tam je půda horná a kam se nerozlije Nil, tak tam už začíná poušť a tam jsou hroby. No tak utekli do té pouště ten Antonín a myslel si, že najde klid a nenašel. A to je zajímavá zkušenost. Člověk si myslí, že když uteče do samoty, že bude mít pokoj. Mají v Itálii kamaldolští takovou pustinu v lese. No a se takové chaloupky tam, no tak jsem tam jednou byl v letě, známika vedle bydlel nějaký pan farář z Říma, se tam taky nastěhoval. A vždycky vyletěl ven a říkal, to božské ticho tady, to božské ticho. Když to opakoval od rána do večera, tak jsem mu chtěl říct, tak taky trošku to božské ticho respektuj. No druhý den už byl ticho jak zařezaný. A třetí den měl zbalený kufr a říkal, tady by se člověk zbláznil z toho božského ticha. No tak ten Antonín, když utekl do té pouště, tak co tam našel? Ďáblí. A teď životopis líčí tady to hrozný boj s těmi ďábly a ze zlými duchy. Samozřejmě, že nenatchnete moderního člověka, když mu to dáte číst. A já se při jedné příležitosti jsem viděl, jak to dopadlo. Já jsem měl v Americe letní školu na nějakým tom ústavě a něco o otcích a že by se něco četlo z otců. No já povím, no tak kupte něco tedy, co tam právě vyšlo přeložené. No a zrovna vyšel přeložený ten životopis svatého Antonína Poustevníka. No a tak jsme to četli a to byly holky a kluci tak okolo 20 let. A teď si představte, když četli ty ďábly všecky, jak ty ďábly řvali a jak to, no tak tedy vůbec neřvali a pak jsem viděl, jak se uchechtávají. Ne? Tedy nebyli schopni to vzít vážně. No a já jsem pál, jenom počkejte, mějte trošku trpělivosti. Ta třetí kapitola je hrozná, ta čtvrtá také, ale počkejte, no tak čekali, usmívali se. A když přišli do páté kapitoly, tak jsme najednou viděli velké objev. A to je, že si Antonín uvědomil, že jsou to všecko halucinace. Protože kdyby to byla skutečnost, říká, na to už jste mě dávno sežrali, všechny ty divoký zvěřata. Že člověka trápí vlastně halucinace. Všelijaký myšlenky, které jsou neskutečnost. A to je velikánský objev,
že člověk si musí vyčistit hlavu od smetí neskutečnosti. Protože to bojuje jako antonym proti všem ďáblům. Jak by mohl mít klid, ale kolik těch ďáblů tam je. A víte, kdy vznikají? No říkají tedy, děcko je nemá a potom má svatý pokoj. Že děcko, když spadne, no tak zabrečí, no a pak už zase dál. Pak zase ten. Ale ty halucinace, to říkají, to je typický projev takzvaného puberty, dozrávání. No tak 12, 13, 14 let, jak to kdo má, ne. Tedy, a co se to stane? No tak když se přikryje večer dekou, tak najednou sní o tom, že bude králem. Pak zase, že bude generálem. Pak zase, že bude tedy viol hrát na housle tak, že všetci budou plakat. Potom bude boxerem, jak to jde dohromady ty housle s tím boxem, nevím, no ale to všecko nevadí, že to všecko, to ta hlava je plná těch snů, to říkají dětské sny. No a dívka, no ta sní o tom, jak přijde kníže ve zlatém kočáře a odveze je tedy někam do nějakého zlaceného zámku, ne? Jenomže okolí to vůbec nevnímá a řekne, ty Pepiku, běž koupit kvasnice. Pro Boha svatýho, to ponížení, já tedy, který mám být tedy virtuózem a generálem, oni si mě pošlou, jak kdyby byl malý kluk pro kvasnice. A ta holka, kterou si má odvést kníže ve zlaté kočáře, řeknou, Janka, běž umývat nádoby. Víte, že v té době kluci chtějí všichni utíct z domu. Někam utic a z gymnázia, z konviktu pro pána svatého, bombu do toho, nic nerozumí, nechápou nás všecko. Veď se našel, objevil se obrovský tedy svět snů. A ta skutečnost tomu vůbec neodpovídá. Ta vůbec, on ještě říká, to je náš kluk, náš šivák pro pána svatého. Co si to dovolujou, co si to dovolujou. No a teď říkají psychologové, že záleží velice na tom, jak se ta doba puberty vyřeší. No a jsou různá řešení, že? Takže ta první, to je idealista. Ten vidí, že tedy ty ideály jsou veliké a ta skutečnost tomu neodpovídá. No tak tedy vůbec na to nebere pohled. Jde za svým ideálem a je fantasta. Pořád, co si hledá na jednom místě, na druhém, tady ten není ideální seminář, ale bude druhý, a když nebude druhý, bude třetí, když nebude třetí, bude čtvrtý, ne? A ta dívenka, která hledá ideálního ženicha, tak už jich přišla asi 15, ne? A ta do kláštera, tak taky od noviciátu k noviciátu pořád. Víte, že ve světové literatuře to je překrásně známo, to je ten Don Quixote. Ten Don Quixote, který žije v ideálech a to všecko poškakal. No a když tam bojuje proti těm větrným mlýnům, když byl film o tom a Šaliapin tam zpíval takovým tím basem toho Dona Quixota, to bylo k pláču. Člověk, který žije pořád v jakýchsi krásných ideách a pořád tedy nic tomu neodpovídá. Když tak zůstane, no tak žádná dieceze a žádný řád nestačí jeho nadšení. Tedy, protože to nikde nic takového nenajde. A víte, že proti Don Quixote je protějšek Sancho Panza. Co udělá ten Sancho Panza? No to je škrkl ty ideály a řekli, podívejme se, jak svět je. No tak ten Don Quixote, ten vidí Dulcineu a Sancho Panza se tedy spokojí, až když zjistí, že je to obyčejná selská dcera a že umí stloukat máslo. Tedy poškrkají se ideály a zůstane jenom realita. No tak co, no tak z mládí se psali básně, pak se, chtěl jsem být básníkem, no ale naskytla se řezníková dcera a on řekl, šéf starý, když mě pomůžeš k šeftu, tak vyděláš daleko víc. No tak když básně se stačí do šuflete, budou se potom vnukům ukazovat, no jak jsem byl mládí básníkem, ale mezi tím se prodává řeznickým krámněše.
No a když je to kněz, tak ten řekne, v semináři jsem chtěl do misí, chtěl jsem umřít za Krista. Poslechněte, který ten kanonát je víc, než vynáší víc, tady v Olomouci nebo v Brně. Tedy člověk to poškrká ty ideály a řekne, no tak tedy spokojíme se s realitou. Tak to je Don Quixote e Sancho Panza. Ani jeden, ani druhý nevyšel. Tak ten třetí, co dělá? Ten třetí typ, tomu říkají eklektik. Ten nebyl jaksi v literatuře nikdy zvěčněný, protože prozaický. No tak ten řekne, tak jsem chtěl být virtuózem, chtěl jsem být matematikem, chtěl jsem být boxérem, chtěl jsem být generálem, no tak je to trošku moc. Tak z toho všeho si vyberu jenom jedno. Tak jenom tu matematiku. Tak budu matematikem, všechno ostatní nechám plavat a stanu se nejslavnějším matematikem světa. A tu a tam se to někomu povede. Že si vybral jenom jednu věc a říkají, byl geniem. Ale tohodle dlouhu jsou taky všetci blázni. Je to blázen, že si vybral jednu věc, no a tím to je. A vybral si zrovna tu špatnou. No. Tak jaké je řešení? Jaké je řešení? Svatý Pavel říká, nemají naděje. Pojď u pohanů to byli platonici, stoici, tyhle druhy. Ale my máme přísliby. To znamená, my věříme, že Ježíš Kristus je plnost všech ideálů, že se zrodil na této zemi a že se jednou všechno uskuteční. Celé to Boží království. Tedy k vyřešení ideálu je jediné možné, tedy to, tohleto vědění. Buď to tedy si uvědomíš, že v Ježíši Kristu se všechno uskuteční, tak pak svoje ideály nestratíš. Jinak je musíš poškrkat, anebo jsi blázen. Vyber si jedno, nebo vej si druhý, že? Buržua, anebo tedy ten planý idealista. Tedy to je, že člověk konec konců ty ideje a ty sny musí jednou vyřešit tím, kde máme příslib. Jednou se to skutečně uskuteční. A říkají, nevyřešená krize mládí, ta se tedy hrozně mstí. Když má tu pubertu takovou prodlouženou, a to se dneska stává často, nikdo mě to ještě nevysvětlil, čím to je, ale někdy bývá strašně u mladých strašně prodloužená puberta. A to má psychologicky velké, velmi špatné následky. To se nedokáže rozeznat, co je důležité a co je nedůležité, pořád skáče jednoho a pak je příšerně roztěkaný. Nedokáže se soustředit, protože furt toho má plnou hlavu. No a to víte, proti tomu se musí reagovat. Trochu tím trpíme také. A to, a potom musím to, a potom musím to, a potom musí to. Co dělat? No na to se odpovídá, víš, udělej dobře zpytování svědomí, ale budeš je dělat takhle. Ne, co jsem měl udělat, ale řekni dneska, co jsem dneska dělal a co jsem z toho dneska mohl poškakat. Co jsem neměl dělat? A zítra, co mám všecko dělat? Ne, co mám zítra nedělat, aby mě zbyl čas na to, co mám dělat. Protože člověk si zaplní hlavu skutečně těma fantaziema. A nezbývá je u mě skutečně poškrkat, aby zbylo jenom to základní. Možná jste hrávali na housle a zbývali taková dueta plajel, takové laciné, jedné. A on prý co si napsal a přinesl to, já nevím, nějakému známému komponistovi, co na to říká. A on mu povídá, jestli z toho 80% těch noc škrtneš, tak to bude hezké. Aspoň 80% not musíš poškrkat a pak to bude pěkné. A vlastně tohle to je potřebné někdy, když chce člověk studovat. Věřte tomu. Věřte tomu. Když chce dělat, když chce něco pěkného udělat, tak vždycky, tak co je z toho to nejdůležitější. A když tu knížku, tak co z toho vlastně je tady, která je ta hlavní myšlenka. Která tady to. Aby se člověk naučil vždycky to nejdůležitější. A nedostatek soustředěnosti, jak to léčit, existuje jedna pěkná knižka, italsky se to jmenuje Controllo di Cervello, kontrola mozku. Napsal to jeden Španěl,
No a on právě, když přijdou takový hrozně roztožitý lidé k němu, tak on tam má akvárium. A řekne, podívejte se, tady jedna, tady ta malá rybička, vidíte ji? Jo, sledujte ji, jak se pohybuje. Za 2 minuty nedokážu ji sledovat, už se dívá na jiný. No zkuste to ještě jedno, no, nedokáže. No vidíte, jak můžete číst knížku, když nedokážete sledovat ani rybičku. Tak je říká, kupte si akvárium a zkuste každý 4 hodiny sledovat jednu rybičku. No ono nepotřebujete akvárium, ono na to stačí škripta filozofie, že? Když to vydržíte do konce, tak už jste soustředění. Tedy člověk se musí tedy donutit, aby tedy pustil z hlavy tyhle ty halucinace. Protože to jsou ti ďábli, o kterých se mluví v poušti. Jakmile člověk chvilku sám, tak začne halucinace. No a tak přijde druhá věc, která rozrušuje pokoj. Tak to jsou nálady. Člověk, jak se říká, jednou stál levou nohou z postele a ten den už se to všecko hrne. To je zajímavé, jak se to všecko ten hrne zrovna ten den. A až budete pátřit spirituály, tak uvidíte, co to je. Poněvadž v Římě jsou takové ty dny, kde padne těžký vzduch, ne? Široko, ne? A to z toho jdou špatné nálady. A když chudák pátého špiráta tím trpí, tak bych chtěl být o samotě, ale jenom, že ten den přijdou všetci klienti na něho. Protože všichni to mají, že? Všichni mají ten den, tedy ty mizerné nálady, tedy, která tedy na člověka přijde. No a druhý den zase přijde dobrá nálada, že? Tak jak tomu říkáme? No, v duchovním životě se tomu říká útěcha a neútěcha. Že to jde krásně a druhý den to nejde. Normálně se říká, jeden den to jde nahoru, druhý dolů, to jsou takové vlny, to se musí. U některých svatých to bylo skoro v heroickém stupni. Říká svatá Terezie Veliká, že se 10 let nemohla modlit v chóru. A musela tam vydržet. A nemohla jít ven. Ne, ale to je to dobře, pak měla za to mystické dary, no ale v olomouckém semináři 110 let nemůže vydržet, protože až tady najdou 5. No ale víte, že tedy říkáme, že střídá se to, nestřídá. Když je to dlouhé, tak to začíná být trošku obtížné. To víte, když přijde k pátru spirituálovi, někdo a zeptá se, jak se máte, mizerně. No nic, z toho si nedělejte, karisíme, to přejde, že? No, tady jenom dělejte všecko, co máte. Za měsíc, jak pak se máte, mizerně. No, tak prosím vás, trošku kuráže, ono to půjde. Za 3 měsíce, jak pak se máte, čím dál hůř. No, počkej, tak teď děláš všecko, dělám, no tak se snaž, ať to tedy přemůžeš tedy. No a když za rok, jak se máte, no jak jsem vám to říkal na začátku. No tak asi nemáš povolání. Tedy ono se říká, že když trvalá nechuť a trvalá, tak to může být známka, ne. Ale nesmíme skákat, ne. Normálně to není trvalé, normálně se to mění. No a jak se léčí tedy všelijak? Víte, že u mnichu to nebezpečí nálady, tomu řekali ďábel, polední ďábel. To je z žalmu Diabolus Meridianus. Proč pak polední ďábel? No tak si představte mnišský život na svaté hoře Atosu. Tak se stává ve 2 hodiny ráno. Tak už potom začíná oficium, to trvá ze mši až někdy skoro do 7:30, do 8:00. Pak se vypije trochu kafe, pak se tedy pracuje, pak se v poledne je a v postní době obělvají až ve 3 hodiny. Tak v poledne to už na nás přijde. Modlení už je za sebou, práce už je za sebou a teď tedy člověka naštve, co tady vlastně ještě dělám. On říká, že mnich se dívá na slunko a zdá se mu, že je nehybný. Vezme si knížku, stačí si ji pod hlavu a usne a tak dále. Že tedy to jsou ty okamžiky, kdy se tak všecko skoro udělalo a teď se neví, co dál. A přenesli to také na život a říká jim poledne, to je 35 let. Protože podle tradice 70 let jsou životní, životné, i medio, víte, to je 35, víte, že kněží, kteří
toho nechají, to bývá vždycky tak okolo 35. Dneska jsou seminaristi v 35, tak už to mají za sebou, ne? Ale když chodili mladí, ne, tak to tady všecko, tak už studium, kaplanství, to všecko je, a teď najednou přijde, co to nedá. A ten je velmi nebezpečný. A zajímavé, když to čte mnišské regule slovanské, takového Nila Sorského, protože Slovani jsou nakloněni k melancholii, ti říkají, to je strašně nebezpečné. To přijde na člověka takový smutek a taková nálada šmotná a nač já tady a nikdo mě nemá rád a nikdo mě nerozumí a biskup mi nerozumí a s těma svarářem se nedá mluvit a kuchařka, no pán Bůh mě chraň a popatruj, abych s ní něco začal, že no tak tedy ono to všecko tedy na člověka jde. A zajímavé je, tam říkají, no musíš si představit, že tedy všecko musíš i tedy. A Nil Sorský, který zná Slovany, tak říká, prosím tě, najdi si nějakého přítele a vypovídej se. A dokonce dovoloval i v době, tedy v době postní, něco sníst a pohovořit se. Poněvadž říkají, všechny ostatní hříchy nejsou tak těžké, jako tedy ta špatná nálada. Ta se musí přemáhat a tedy přátelství v této věci je velmi dobrá věc. Zajímavé je, že se mluví vždycky o duchovním otci, ne? Ale v kláštoři se také mluvilo o duchovním bratrství, o duchovním přátelství. Abych měl tedy skutečně někoho, kterým bych si tedy jaksi, kdo by mě tedy jaksi pomohl a polevil, když to na mě přijde. Tak to jsou ty nálady. Vy ovšem nemáte heroický ještě, protože netoužíte po mysticismu, že... No ale jisté je, že musí člověk přemáhat halucinace, musí přemáhat nálady. No ale teď přijde to třetí. A malada je něco tupého, ne? Ale na člověka přicházejí myšlenky. Kolik jich přichází za den? Dokonce za jednu meditaci to jde od tety pod profesory až k písmu svatýmu, od písma svatých tetám a k fotbalu a ke všemu. Pořád skákají myšlenky. Skákají myšlenky. Může se tomu zabránit svatý Antonín, když mu se mu stěžoval ten učedník, že má moc špatných myšlenek, no tak vstoupil, ho zavedl na střechu a povídá, chytni si vítr. No když si nemůžeš chytit vítr, tak já pak můžeš chytit myšlenku. Říkají, není žádné místo tak svaté, není žádný okamžik tak svatý, aby něco hloupého nemohlo napadnout. A když si stěžoval jeden seminarista, že má špatné myšlenky, že neví, co s tím, tak dostává od pátra spirituála krásnou útěchu. Nedělej si z toho nic, časem toho bude víc. Se stářím, to ještě na člověka doráží, že? To se začne tedy. No a teď co s těmi špatnými myšlenkami? Víte, zase tady je. Buď to je kanonizuješ, anebo jí řekli, že je to blbost. Četli jste počesto to na páté Brown detektiv? To je velice zajímavá knížka, ne? Detektiv páté Brown. To je úplně opak Sherlocka Holmese. Já nevím, jestli se to zdá při exorcicích citovat Sherlock Holmes, ne? Ale to víte, že to je to taková postava, který všecko, co vidí, tak to všecko analyzuje a objeví, že tam zatím, a tak on každého toho vraha nějak objeví. Jdou po ulici a on si všimne, že má zamazané boty. On si všimne, že má zamazané boty ne od prachu, ale od čehosi červeného. Tady nic červeného není. To znamená, ten člověk byl až tam na severní straně města. V novinách jsem četl, že na severní straně města byla dnes vykradená poklada. To bude jistě on. Nevidíte. Tedy, co má tato analýze? Zatímco Pat Brown tedy vždycky to uhádne. A tak nakonec se optají, prosím vás, otče, jak to děláte, že to vždycky uhádnete, jak to ten lotr a jak to ten zločinec udělal. A on povedal, to je strašně jednoduchý. Já jdu vždycky na to místo tam a říkám si, co by mě napadlo tohleto. No co by mě napadlo, to on udělal. Že zločinec je člověk, který udělá to, co ho napadlo.
Když to normální člověk, Walter Brown, řekne, no to mě napadlo a tím to končí. Že člověk má tedy neuvěřitelnou svobodu. A to odkrytí svobody, to je velice důležité. Staří stoici a taky moderní psychologie někdy, ta je deterministická. Ti říkají, nejdřív, jak se podíváš, tak z toho vznikne tedy nějaká obraz, z toho obrazu vznikne touha, z té touhy vznikne pojem a už si tam, ne? Tedy kdo se podíval, to vzniklo v Egyptě, ty moje sapienciální knihy, vlivem té stoické, kdo se podíval na ženu, už zřešil. Protože jak se podíval, tak ono už se jde úplně mechanicky. Tedy jediná věc je se tam nedívat, protože jinak už si v tom. A proti tomu odpověděl Filon Alexandrijský. On dělali takovou váhu. A buď to je to tady těžší, tak to převáží. Nebo je to tam těžší, tak to převáží. On říká, tady ta váha a ve středu je svoboda. A kdyby to bylo, nevím, jak těžké, já to mohu tu váhu převrátit tak. Že zážitek svobody, že člověk ho může všetko napadat a může si pískat přitom. Může si říkat, nedělám si z toho nic, časem toho bude víc. A ten zážitek svobody, ten je strašně důležitý. Až budete zpovídat, tak si všimnete, že tohle je potíž dneska s mladými lidmi. Oni se přestávají zpovídat, protože řekne, to nemá smysl. Protože já tedy se vyspovídám a zase to na mě všecko navalí. A čím víc se zpovídám, tak tím je to horší. To byl přesně problém Martina Lutera a potom zrušil zpověď. Protože si nedovedl představit, že já na něco myslím, že mě něco přitahuje a že to vlastně nic není, že se tomu můžu zasmát. Tak mě napadne, že bych se měl ještě oženit. Co mám na to říct? Bojovat proti tomu, kde pak? To řeknu, to je báječná myšlenka, to si zapíšu do kalendáře, abych to nezapomněl, ale teďka musím ještě tedy dělat to další, ne? Když to bere člověk legračně, všechny ty svoje nápady, to je překrásná věc. To se může usmát od rána do večera. A když to vezme, když mě napadne, že jsou Napoleona, směju se tomu, to je tak pěkná věc. Když to beru vážně, bože, ti psychiatři, jak jsou drazí dneska, aby mě vylečili. A to je všecko tedy tím, že se vezme vážně tenhle ten nápad. Ten se musí vrát lehoučko, úplně vtipem. Víte, jednou mě to tak mě to trochu dost vzdělalo, tak šel jsem po ulici s nějakým vojákem. No a teď tam byl plakát, nějaká reklama a byla tam na tom slečna, samozřejmě velice málo oblečená. Tak já, jak se sluší naše duchovní osobu, jsem sklopil oči, když to voják, jak si neměl tuhle tu askezi a úplně se na to podíval tedy, ne? No a pak najednou se uchechtl a povídá, jak musí být té slečně zima, když je tak málo oblečená. Vlastně, když to vezme legračně, tak je po všem. Je úplně po všem. Napadne mě, že odstřelím svého představeného, samozřejmě, ale požádám ho o dovolení, aby mě koupil tuhle pistolu. Člověk najednou objeví, že se vůbec nemusí bát myšlenek. A to jsou ti ďábli. Říkali, kdo se jich bojí, tak je ztracený. Okamžitě je ztracený, protože ďábel chce být vždycky, aby se to bralo vážně. A když se to nevezme vážně, no tak je po všem. Říkají, ten uteče, ani po něm kouš nezůstane. Protože v tom okamžitu je to všecko tedy. A člověk se musí smát sám nad sebou, tak si vždycky říct, jej, to jsou. A když jsou ty obrázky takový škaredy, bože můj, tak jsem se chtěl modlit a takový škaredy ty. No, škoda, že neprodávám porno, vydělal bych, ale teď se musím modlit, jedeme dál. Jedeme dál. No, tím je to vyřízeno a mám svatý pokoj. Tedy to jsou ti ďábli, to jsou ty myšlenky. No, a když se vyženou ti ďábli, a když se vyženou ty myšlenky, no tak se říká, nastalo veliké utišení. Jako ten ty mouři, tak nastalo velké utišení. A pak se stává jedna zajímavá věc. Pak vám přijde myšlenka úplně sama. Bez nejmenší důvodu. A ta bývá obyčejně velice krásná. To jsou inspirace.
Tomu na východě říkají modlitba srdce. Oni vždycky říkají právě nahoře a to tam se učí modlitba srdce, kterou tedy na západě vůbec neznají. A v loni jsme měli na Kretě nějaké setkání s pravoslavná fakulta teologická ze Soluně a Františkáni a měl jsem mluvit o modlitbě. Já jsem tam mluvil o modlitbě srdce u svatého Františka z Assisi a u svatého Ignáce z Loyoli. No a jeden ten profesor ze Soluně se mě smál a povídá, to nedokážeš. On je můj žák. Já povídám, já ti to dokážu a uvidíš. Ani s tou filokalíd na mě nepřijdeš. No a tedy svatý František má všelijaké věci, no, ale tu v rozlišování duchů má svatý Ignác tohleto. Když přijde myšlenka zvenku, to znamená něco čtu, někdo něco řekl, nějaký, ta může být buď dobrá nebo špatná. To je jasné. Někdo mě může říct pojď ven, nebo někdo může říct seď doma, nebo tak. To musím pořád rozlišovat. Ale máš-li myšlenku, která nemá žádnou příčinu, která vychází čistě ze srdce, tak ta je vždycky od Pána Boha. To je přesný popis modlitby srdce, kterou se tolik chlubí pravoslavní. Přesný a kratičký popis modlitby srdce. A víte, že lidé dneska pořád chtějí něco zvenku. Nesnesou chvilku sami. Ty kluci to mají mazačí si uši a mazačí si mozek tím. Ač chvilku nemůže být sám, ne? Kdyby byl chvilku, aby se zbláznil. Tak honem něco natočeného, honem něco pustil. To znamená stále a stále zvenku. To je to vlastně bestiálně. Tím padne všecko umění, padne všecko krása, protože člověk zvnitřku má krásné myšlenky. A taková myšlenka, ta nepotřebuje vůbec ani nějaké zvláštní předsevzetí, ta člověka změní. Je jeden holandský román, který se jmenuje Holandská sláva, no a tam se vykládá o nějakém kapitánovi, který měl nějaké ty zážitky a najednou tam povídá, tak víte, tak jsme byli jednou potopeni už pod vodou. Naštěstí nás vytáhli, no tak to jsme udělali. Koupili jsme litr whisky a nalili jsme se a jede se, plave se dál. Pak mu někdo zabil ženu nějakým nedopatřením, no tak ji pochoval v moři, pomodlili jsme se očenáš, no a co, musí se plavat dál. To tě nezmění, velké události ti vůbec nezmění, ale ty stojíš na můstku, je úplně ticho a teď tě najednou něco napadne a už se šíní. Ty se stupuješ z můstku, mluví na tebe a ty jim nerozumíš, oni nerozumí tobě, tebe to úplně změnilo. A to jsou ty myšlenky míru, které mluví ze srdce. Vnitřní inspirace. A kdo to dokáže, ten ví, jak je to krásné. Říkali mniši, kdo se umí modlit srdce, ten už nepotřebuje žádnou knížku. Protože to srdce říká totéž, co říká Písmo svaté. Co říká to? Ale jenom, že lidé musí mít ten klid. Musí umět vyloučit všecko to. No tak jsme to skončili tedy, celý ten proces, že? Ten proces je, nejdřív je zbavit se nesmyslných věcí a záležitostí. Přemoc ty nálady nějak, tedy říct si to, a teď umět říct, že žádná myšlenka nemůže na mě tak zapůsobit, abych byl knockout. To by bylo skutečně zlá věc. A když mě to napadá moc špatně a moc zle, tak řeknu, snesu ještě víc. To nic není, se mnou to nepohne. No, abych měl skončil něčím hloupým, poněvadž jste moc vážný, tak řekne nějaký mladík, povídá důstojnému zpovědníkovi, víte, já tyhle ty myšlenky taky mám a to všecko, ale jenom hory, když jdu okolo hospody, tak tam zapadnu a pak už nevyrezu. To je ta nejhorší věc. A on povídá, víš, to musíš té samé myšlence na začátku odporovat, abys ukázal svou svobodu. Tak když jdeš z kostela, postav se před hospodu a řekni si, já jsem přece svobodný člověk, já můžu jít dovnitř, já můžu jít dál, ne? No tak se postavíš a jdeš dál a už to je. A je to tak jednoduchý, no samozřejmě. No tak on jde, postaví se před hospodu a povídá, já jsem svobodný člověk, já můžu jít dovnitř, já můžu jít dál, já jsem svobodný, já jdu dál. 1, 2, 3. To je první vítězství v mém životě, to musím pořádně oslavit. No tak, abyste to tak nedělali, že? Abyste to tak nedělali. Ale
samo v sobě to velice krásně ukazuje, to probuzení vnitřní svobody. To je, co potřebuje dnešní mládež. Jak na západě, tak na východě. Na východě říkali, že jsme byli plní toho oblbování, už nedovene, a na západě zase poslat nějaký tyhle, pod něčím mění, pořád něčím, abych nebyl chvilku sám, abych chvilku neměl, protože se strašně bojí člověk, že jedna myšlenka by ho složila. A když si uvědomí tu věčnou svobodu, tak pak je to najednou velice krásné. Všecko se zjednoduší. A zvenku nebo to je všecko fuk. To se jde dál a jde se svou cestou. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. To, kdybychom to tak nějak měli shrnout, tak jsme řekli včera, to by bylo klid s Bohem a mír. Ráno, to by byl mír v srdci sám se sebou. A teď přichází ten třetí mír, míru rovný s těmi spolubratry, mír Žertinovo náměstí numero 2, číslo 2. Tedy i ten, jak se uklidnit mezi spolubratry. Evagrius říká, kdo žije mezi spolubratry, bojuje spolubratry, to není těžké. Z ďábly je to těžké, v poušti. Ale tady mezi námi je to lehké. Je to tak lehké, není to tak lehké, jak žít tedy v klidu s těmi ostatními. Tak víme, že na konci starověku byl veliký ideál Pax Romana, římský mír. Císař Augustus, právě když se narodil Kristus Pán, tak zavřeli Janusovi brány. To znamená, když byly otevřené, to byla válka, to byla v Římě, byla pořád válka, tak to bylo pořád otevřené, ale tenhle ten otec zavřel a řekl, celý obydlený svět, to se řekne řecky, oikumené, celá země obydlená, má teď římský pořádek. Nejsme barbaři, teď už je to všecko krásně zařazeno. A víte, že to bylo tedy vývoj staletý. Začalo prý to kdesi na ostrově řeckém Leukid Zefíry, kde král prohlásil, že už musí být konec tyranie, že musí panovat zákon a pořádek. A tak stanovil zákon, že na cizoložství se vypíchnou obě dvě oči. A jeho vlastní syn byl dopaden při tom letom špásu. No tak mu měli vypíchnout obě dvě oči, no ale teď lidé nechtěli mít následníka trůnu slepého, tak plakali a naříkali, aby se to slevilo, tak nakonec král udělal to, dal jedno oko vypíchnout synovi a druhé sobě. Ale zákon už je nad lidmi. No tak se vypracovala taková krásná idea, že existuje spořádaný zákon, a do toho zákona se pěkně každý zařídí a bude věčný pořádek na světě. A císař Augustus doufal, že tohleto tedy se tedy uskutečnilo. Právě když se narodil Kristus Pán. A u stoiku byl úplná mystika pořádku. Říkají, ve světě to je všechno takový nádherný pořádek. Ty hvězdy se pohybují všecko a člověk musí žít v souladu s tím pořádkem světovým. A tak taky se dívali na hvězdy. Tenkrát měl každý astrologa nějakého, aby žil v pořádku s hvězdami. A když král Marduk perský táhl do boje, tak měl vždycky ty generály rozestaveny tak, jak byly ty planety na nebi, aby to bylo v pořádku, aby věděli, že tam tedy skutečně v tom pořádku, že tam vyhraje, anebo se čekalo až na příhodné znamení, aby to vojsko bylo tak rozestaveno, jak na nebi. Tedy tak vznikl tedy krásná idea o spořádané společnosti, ve které jsou zařazeni lidé. Berďájev říká, poslední výsledek tohoto vývoje je komunismus. Ten chtěl vzít všecko do ruky, že všecko pospořádat, no myslíme ten ideálně, ne ten tedy, ne, a každý tedy do toho. Jiném tomu je to zoologická zahrada, každá bestia má svou klec a nemůžou se požírat. Tedy tak to je ten pořádek, ne? A lidé tomu stále ještě věří,
že se udělá jednou takový krásný pořádek, že všichni budeme dýchat zhluboka ten svěží vzduch a bude jednou takový ideální seminář, že seminaristi budou tedy šťastní a blažení a budou plakat, když se budou muset vracet ve zlý svět. No, tak se tomu pořád věří, pořád se tomu věří. A kdo o tom zapochyboval? No tak zapochyboval o tom Soloviev. A on říkal, no podívejte se, v životě je boj o život, to se nedá dělat, každý se cpe. Samozřejmě, že se káže o lásce, no a to nic nepomůže, poněvadž jedno zvíře požírá druhý a jeden člověk vytlačuje druhého a ten kazatel, který káže o lásce, říká, vy všichni buďte ticha, teď kážu já o lásce. Tedy jeden vytlačuje druhého. Tedy je tu boj o život a nedá se nic dělat. A právě ten boj o život, aby se dostal do správných liní, tak se udělají ty klece. Tak ty máš odtud až potud, ty bydlíš na čísle 224, já bydlím na čísle 225 a nevkročuj mě tam, protože jinak tedy je z toho válka. Že? A tak se to všechno, celý ten svět rozdělí a říká, jednou by se to mělo rozdělit tak ideálně. Dalo by se to, dalo by se to. Jenomže lidé se jinak rozmnoží. Tam na tom čísle 244 jich přibylo 5 a na tom 2 umřeli. A najednou už to neodpovídá. A tak vznikne zase válka a zase se to znovu pospořádá na věčné časy a za nějakých 30 let zase nová válka a zase se to pospořádá mír na věčné časy. To znamená, ta idea toho římského pořádku, ta Pax Romana, to je sice hezká věc, ale to se neuskutečnilo. No ale také o mír usilovali Židé. A vy umíte báječně hebrejsky, tak víte, že aspoň tohle, že mír se řekne šalom. Šalom, šalom. Teď co znamená to šalom? Co to je? Znamená to pořádek. Jeden filolog mě to vysvětlil takhle. No to jsou dva kšeftaři židovští, kteří prodávají navzájem. Jeden prodává krávu a druhý chce koupit. Tak ten řekne 100, ne 50, no 90, ne 60, ne 70, ne 80. Nakonec řeknou, tak za 75 ti dám, plácnou si do ruky a řeknou šalom. To znamená, nebylo tu nic, ale my jsme se dohodli, jeden s druhým jsme se dohodli a teď máme svatý pokoj. A jestli se nedohodneme, tak to je zbytečný dělat nějaký pořádek. Musí se tady, tedy lidé se musí dohodnout. To má ovšem velkou taky nevýhodu, že ten silnější se dohodne snadnější než ten slabý, a ještě musí couvnout, budeš si řekni šalom, nebo ti dám přes hubu. A tím je to tedy, zase je to, má zase nějakou nevýhodu. No ale teď řekneme, jak se tyhle ta dva pojetí, naprosto různá míru a pokoje, zračí v životě církve. No tak říkají církev předkoncilová a církev po koncilu. Tak církev předkoncilová to byla mystika pořádku. To se říkalo všude serva ordinem ordo serva, aby te zachovávají pořádek a pořádek tě zachová. A v seminářu to bylo v 6 hodin, potom za pět, potom za to, potom, potom, potom. A později v životě také. Ne? Tak se říká, že pan kaplan v Itálii přišel panu farářovi ze semináře a on říká, tak dobře, tak tady jste teď na faře. Pamatujte si, že budete stávat že v 5 hodin 30, ve 3-6 hodin budete do spovědnice, v 6.50 budete mít všu, v 7 budete tohle, pak budete do kanceláře 7.15, potom budete snídat tohleto, potom, a tak to měl až do konce. Máte k tomu něco říct? A on povedá, důstojný pane faráři, tam mezi 3/4 na 2 a 2 je prázdný moment. Co budu dělat té 1/4 hodiny? Tedy se předpokládalo, když je všecko spořádané, tam není čas, aby se hřešilo. Když je všecko, není tam v pořádku, o hřešení není žádné místo. Tak když to je za té 1/4 hodiny, co by všecko mohl to chudá kaplan vyvést. Ne? No a tak se říkalo vždycky, zachovej si pořádek. Já vím, že to byla úplná tedy úcta k pořádku v našich noviciátech Sant'Andrea v Rakousku.
A já si pamatuju, jeden chudý páter starý ještě na Velehradě už nic nemohl dělat, byl starý, ale hned ráno si napsal papír, tak od tolika budu do tolika, do tolika budu duchovní četbu, pak půjdu do zahrady se pomodlit ruženec a tak dál. A když mu někdo řekl, prosím vás, duším pane, nemohl byste jít do kostela podat svatý přijímání, jsou tam nějací poutníci, chytil se za hlavu, celý jeho pořádek se zhroutil. Už nemohl zachovávat duchovní život. Tedy samozřejmě, že proti tomu přišla reakce. No, tak řekla, na koncilu přišel šalom. A to se řekne, ne, ne, pořádek, vy jste dialog, to se musíte dohodnout. Biskup s kněží, s kaplanem, kaplan s hospodyní, zkrátka dialog tu musí být. Na čem se dohodnete, to bude, ale hlavně, abyste si plácli do ruci a řekne, bude pořádek. Bude tedy mír. Jo, vypadá to hezky, vypadá to pěkně, ne? A teď jak to vypadalo v seminářích? No tak víte, že ty semináře pokud možná byly toho prvního typu, Seminario Romano, proto se posílalo do Říma, aby se naučili všechny ty časy, aby to bylo v tom v celém světě stejně. To se vědělo, že v římském semináři je ve 11:45 zpytování svědomí. Když to dělali v 11:30 v Austrálii, tak byli napomenuti, že se odklonili od všeobecné normy. No, ale pak přišla tedy mentalita šalom. A to se stalo třeba ve Francii. Tak tam byl rektor a měl tam všelijaké papíry, tedy to by mohlo být tak, to by mohlo být tak. A to je, tak pojďte, drahý příteli. Vyberte si z těch různých programů jeden, který vám nejlépe vyhovoval. No, já bych radši stával později a pracoval večer. No, výborně, tak víte, a mšu, kdybyste dělal, no to bych třeba skočil ke kapucínům o 11:30, výborně, a pak bych to, a pak bych to. No, tak se dohodl s rektorem, plácli si šalom, třetí řekl, já bych zase radši stával dřív a tak dál. A říkali, vidíte, teď se najednou bude ten seminár lidský, bude to rodina. No, nebylo možné dělat žádnou mši společně, nebylo možné sehnat kluky do školy, nebylo možné, ať pořád měl někdo nějaký jiný šalom než ten druhý. A všecko se to rozsypalo, ne? No tak neštěstí, teďka už není ani ta první mystika, ani ta druhá mystika. A říká se najít nějaký rozumný kompromis. Najít nějaký rozumný kompromis. No, to je všechno hezké. Nějak se to musí dělat. Ale víme, že se tím právě velmi vážně zabýval koncil. A to je ta otázka té kolegiality. To je právě celá ta otázka té kolegiality. Jak posílit jednotu církve. Jestli pořádkem nebo něčím a tak dále. A víte, že si představují někteří tedy tu kolegialitu asi takhle. No dřív byla církev monarchická. Tak Kristus pán dal moc Petrovi, Petr dal papežovi, papeži dal biskupovi, biskup to dal farášovi, faráš to dal hospodyni, od hospodyně to má kaplan a tak dále. Že, tedy jde to od vrchu až dolů, že přesně v linii a tam je tedy takhle. Říká, teď je demokratizace. Teď se to usnese a tak dál a pan biskup pokejvne a řekne, ano, výborně, to jste se krásně usnesli. No, víte, že tedy toho všeho se strašně otcové báli. Když se začal diskutovat o kolegialitě, tak ti byli všichni, velká část byla tak příšerně naježená, že řekla, pomeňte, ale chcete rozbit celou administraci církevní? Tak jak si to představujete? Vy nevíte, do čeho lezete. No, já vím, že mají takové ty rady čistě demokratické v některých těch evangelických církvích. No, ten farář už tedy to je horší než kostelník. Měli jsme jednu farářku, jednu Češku v Kopenhagenu, už se sadili, poněvadž ona nechtěla křtít děti, když rodiče řekli, že jsou nevěřící. No a oni už se sadili, my přeci my platíme farášku, aby křtila, ale ne, aby stávkovala. No, obec rozhodla, hotovo. No tak vidíte, tohodle se strašně báli, demokratizace. A najednou to všetci odhlasovali. Víte, co tam přišlo? No přišlo tam prohlášení, že to není žádný juridický pojem. Tedy to nemá ani s monarchií, ani s tím. Církev má svou rozumnou strukturu
nechte ji na pokoji. Stovně. Ale v té struktuře musí být život. Tak já můžu mít na papíře napsáno, že můj otec je můj otec. Bude to potvrzeno ze všech úřadů, ze všema štemplama. Teď od čeho závisí to otcovství? Od toho styku já s otcem, který mám. Když zemřel, když jsem ho nikdy neznal, když ho sice znám, ale jednou ho vidím jednou za rok, a když často s ním jsem ve styku. To jsou naprosto rozdílné věci. Takže papež je papež, to je krásná věc. A když se nikdy nemám žádný zájem o to, co on říkal, jak se na věci dívají, no co pro mě znamená? A co pro mě znamená biskup a kněz, když jenom tedy o vizitaci se lidé honem parář, honem sková, aby moc ho neviděl, že? Tedy kolegialita na vás znamená, že se naváže styk. Že se naváže styk lidské vztahy. A ty lidské vztahy, ty jsou v těch strukturách. S těmi se nehýbá. A ta snaha o lidské vztahy, to je skutečně dneska velice důležité v církvi. Protože odjak živa byly tedy duchovní otci a to všecko a bratrství a tak dál. A když se to všecko jenom sformalizuje, tak z toho nebude nic. Tak ta snaha o lidské vztahy, to je velká věc. A koncil právě dává za příklad nejsvětější trojici, která je tedy všechny vztahy tří osob a tak se uskuteční jednota. Kdyby tedy ty vztahy tam nebyly, tak ty osoby nejsou osoby. A takový druhý tedy termín Vatikánského koncilu je boží lid. A zas tam byly hádky. Na začátku tam bylo tělo Kristovo. No tak proč to pro Boha svatýho vyměňujete, to tělo Kristovo? Teď mystici corporis a svatý Pavel a encyklika a všecko a kardinál Sinens tvrdě bojoval, aby se to tělo Kristovo nahradilo tím slovem boží lid. Proč? Páni studenti teologie, dávám 50 korun, když mě to vyložíte, proč celý byl ten boj o to slovo boží lid? No tak kardinál Sinens přišel právě s tímhletým, ne on, ale teď on byl jaksi ten průbojník tohodle. Že církev je boží tělo, to všichni víme. Tím se krásně vyjadřuje jednota. Jak to svatý Pavel užil. Hlava, údy, každý má svou funkci. Ale trošku je to neosobní. Noha je noha, ruka je ruka a hlava poroučí. Není tam ten svobodný vztah. Když to boží lid, to je jednota svobodných osob, které mají pořád spolu kontakt. A tak proto říká, že církev je boží tělo, to víme. Ale že musí být také boží lid, to znamená, že musí ti lidé se doopravdy spolu stýkat a tvořit jednotu. Tento šálom, to je velice důležitá věc. To je velice, není to náhodou, že se teď všetci zpívají šálom. Jak to od těch Židů převzali, tedy tak se to říká. A nikdo si neuvědomuje ten důsledek toho, že se musíme snažit, abychom se s těmi druhými dohodli v rámci těch struktur, které jsou. Tedy s představenými, to nemůžu jenom říct, že on je pán a že on poroučí a já sama nemám co mluvit, vy řekněte a tak dále, tak pro Boha nějaký dialog musí být. V té době, když se to dělalo, tak koloval vtip okolo koncilu, že budou také předělány tedy svátosti a že při manželství už si nebudou slibovat věrnost, ale dialog až do smrti. Tedy, že navážou spolu styk a že tedy budou tedy skutečně cítit potřebu, abych já s druhým vyměnil tým. No a v řeholních společnostech a ve skupinách a tím vzniká takzvaná komunitární rozlišování nebo komunitární sdílení a tak dále. Samozřejmě mezi 180 je to těžké, že? Ale v menších skupinách podle mě je to naprosto nutné dneska, aby se lidé poznali.
No já vím, že tedy vy máte jistě daleko větší znalosti a tak dál, ale když o tom mluvím třeba sestrám nebo komunitám řeholníků, tak říkám, že jsou ty typy několikeré. Tak já bych řekl, první typ, ten je informační. Tak podívejte se, seminaristé se vrátí s prázdním. No, ty máš tam svou kam, ty máš tam, jdeme dál, hotovo, ne. No počkej, ty jsi měl nějaké pěkné zážitky a taky. Není dobře, když se jednou sejdeme a každý poví, co dělal, kde byl a jak co dělal. Jak se tím lidé obohatí? A nebo když jsou kněží pohromadě, tak budeme diskutovat o tom, nediskutujte. Prosím vás, povězte mě jednou, co jste dělali, tedy jeden o sobě neví, absolutně o sobě neví. Poněvadž žijí jeden vedle druhého a neví. Tak ten informační typ, když jste zkusil tohle, tu pobožnost a vyšlo to tak a tak, ne? Já jsem zase zkusil to, nebo já jsem měl tu a tu práci, já se zabývám tím a tím. Tak tím se najednou zjistíme, že žijeme vedle sebe a že se víc a víc známe. A to se nekritizuje, mělo by se, nemělo se nic, to se jenom poslouchá. To se jenom poslouchá. A víte, že to je zajímavé, když se dělají ekumenické setkání, nejlepší jsou tyhle ty, když se jenom poslouchá. My se snažíme takhle modlit, my se snažíme, my zase takhle, člověk se tím obohatí a dost. Tak to je ten první, nejjednodušší typ, informační. Druhý typ, tomu se říká typ chválují a nářků. Tak já jsem to jednou dělal s těma, s francouzskýma sestrama. Měli generální kapitulu a já jsem tam dělal Ducha Svatého. No a tak tedy pořád, že my už ty asistentky, už všetky starší a co my tam, oni na nás tlačí, aby jsme taky nějak tu kolegialitu, ale prosím vás, tak já povám, podívejte se, udělej to jedna věc. To je obyčejně v malé komunitě. Tak tady jedna bylo nějaký 12 nebo 13 těch starších sestřiček. Sedněme si takhle dokola. A teď jedna po druhé kratičko řekne jednou na dvěma větama, co se jí na tomhletom domě, ve kterým žije, líbí. No tak ta jedna řekne, no tady maloplatný máme dobře zatopený a já jsem revmatická, já si to chválím, ne? A druhá řekne, no konec konců jsme tu různé národnosti a nehádáme se. No třetí řekne, já nevím, že to. A když to přijde do konce, tak co řekne, no vidíte, tolik jsme nadávali a je tady přece dost pěkných věcí. To je objev. No a teď se přejde na nářky. Tak ty nářky, ty nesmí být nikdy proti nikomu. To musí jenom říct, kde mě to bolí. No tak jedna ta stará sestra řekne, jo, vám se to říká, ale já když s tím revmatismem, když mě někdo nechá ty dveře u kaple otevřený, vy nevíte, jak mě to tak trápí, ne? A druhá řekne, no já taky, no ale když je to maso studené, já to nemůžu pokousat, ne? A třetí řekne, víte, já nemám ráda, když se pořád mluví o těch věcech. Nezlobte se, to všecko je, ale mě pořád je mráz po zádech. No a když se přijde nakonec, tak se řekne, vidíte, jak málo ohledu by stačilo, abychom si nedělali život těžký. Že by stačilo kolikrát maličkost vyhovět, a bylo by, děláme si život těžký někdy kvůli maličkostem. Ale to se musí velice dávat pozor, aby se na nikoho nenarazilo. Když se řekne, ono by mělo být, ale každý ví, že to bije tam na tu, no tak to je konec, ne? To už je úplně konec. A když se to taky řekne, no bylo by dobře, já aspoň, mě tady ty věci, já nevím, no jenom, tak mě aspoň potěší a řeknu, no časem si zvykneš, nejhorší těch prvních 30 let, pak už to jdeš. No ale aspoň to tedy, ne? Ale aspoň to je, tak to je ten druhý typ, ten informační, druhý by byl typ tedy na chváli a nášku. A ten třetí typ, já tomu říkám, mám vyrovnávání názorů. Tak třeba řekneme, jedni jsou proto za každou cenu, aby se růženec modlil společně. Třeba před nejsvětější svátosti, propagují to všema silama. Druzí zase říkají, ne, růženec je soukromá modlitba, ať se to modlí každý soukromně, ta se nehodí pro veřejnou recitaci. Ne. A třetí řekne, ne, každý má jiný tempo, tak počkejte.
Co by jsme si o tom nepromluvili? Dělat diskusi, to je zbytečné. Ale to se dělá takhle, řekne, podívejte se, tak tady vyšlo mínění, že by se mohl růženec modlit vždycky společně. Jaký jsou důvody, ne jestli já jsem, jaký by byly důvody pro to? No tak tenhle, už to píšu. Tenhle, už to píšu. Třetí, už to píšu. Čtvrtý, už to píšu. Dobře. Jaké jsou důvody proti? Čára. Tenhle, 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 tenhle. Tak vidíte, teď aspoň vidíme, jaké jsou důvody pro a jaké jsou důvody proti. Nechme to zatím uzrát, než se potom dohodneme. Ale abychom si aspoň ujasnili myšlenku. Ne hádání, ale prostě normálně zjištění tedy důvodu, jaké, aby se lidé tedy dokázali dát. A to myslím, že dneska v diecézích a tak dále mezi kněžími, podle mě je to velice důležité. Tak máme křtít jenom přímši, anebo tak. Řekne, ne, ne, já nedovolím, jenom přímši. A druhý řekne, a to je nesmysl, přece lidi mají právo, aby tedy ne, a tak dále. No to pak jedné faze to dělají tak, druhé dělají tak, jeden říká, že to nikdy nesmí, ten druhý říká, kolik škandálů zbytečně děláme a jak by to bylo hezké, kdyby řekne, tak počkejte, tak jaké jsou důvody, ne, a jaké jsou, a jak, jestli by bylo, no tak nechme to uzrát a udělejme potom nějaké. Aby člověk se navzájem slyšel, ta dieceze se musí slyšet navzájem. No tak my jsme na to nebyli vychováváni, že? My jsme byli vychováváni hned diskutovat. Důvody proti, bojovat proti, za a tak dále. A to je vlastně nepřirozené. To je nepřirozené. Věci sami uzrají potom, až když se to vyloží. No tak to je. Když se pak řeší problémy, no tak pak už tedy se ty důvody a pomodleme se a tak Pán Bohu a tak dál poučeno. Ale nikoho nenuťme pro Boha svatého, respektujme se, aby jsme tedy znali. No a poslední tip, to jsou společné meditace. Už jsem to také zažil někde. I v některých seminářích společnou meditaci. Víte, ale stále říkám, to je, záleží velice na prostředí, na počtu, a na sourodosti tedy těch, ne, ty sourodosti. Protože jak můžete dělat společnou meditaci, když je jich tolik a zase to rozbít, lidi dělají druzí. To musí člověk skutečně se přizpůsobit prostředí, že? Ale řekne tomu, že jsou někde na prázdninách, anebo tak, anebo že jsou pospolu, tak jak se to obyčejně dělá? Jsem to dělal se studentami. Těžko se to dělá s kněžími. Protože kněží obyčejně nemeditují, ale hned poučují, že? A to vlastně není meditace, ne? Ale jak se to dělá? Tak to se vezme kousek evangelia třeba a někdo, kdo se připravil, tak řekne, exegetický význam je tenhle ten. Tak se chvilku pomodleme potichu a teď každý řekne kratičko, pro Boha kratičko, poněvadž žvatlové už vanití druzí a ty mají potom už smysl, že tedy. Tedy kratičko, co mě tahle ta věc, jestli jsem někdy takovou věc zažil, nebo jestli jsem něco podobného četl, nebo se si mě někdy něco podobného někdo řekl, a když to obejde, tu skupinku takových 12, no tak ten to zhrne. A říkávají, to je neuvěřitelné, kolik věcí jsme se naučili. Kolik věcí jsme se naučili. Dokonce jsem to jednou dělal při exercici s obyčejnými lidmi a jeden takový obyčejný strejček vždycky řekl, víte, já jsem četl takovou a vždycky tak pěknou věc tam přidal, že se všichni divili. Ale to musí být tedy, musí tam mít ten styl. Musí tam mít ten pěkný styl. No a když se to zhrne, tak se to dá. Tak vidíte, věcí je mnoho. Ale říkávali někteří, a byli tedy toho, jsou někteří stále tedy ještě toho názoru tedy, že od toho bude záviset budoucnost církve. Protože křesťanů dělejte si, co chcete, v celém světě musíme počítat s tím, že budou všude menšina. Jak se to dělá statisticky, to je fuk, ale těch věřících opravdu bude všude menšina. Ti věřící se musí znát a musí se stýkat. A ten styk, ten musí být, to musí být něco tedy, co by bylo pěkného a účinného. Co by bylo tedy, to, co by dávalo tedy, jak si tedy ten osobní, ta kolegialita, ne, ta kolegialita. Teď, kdybyste chtěli ještě poslední, co říkáte, se dělá ta
společné vyznání víry, actus penitentialis. Tak budeme spolu a taková jakási společná zpověď. Já prosím prominutí za to, já prosím. Já nemám vůbec nic proti tomu, bylo by to pěkné. Zážitky, co z toho mám, jsou vždycky tak trošku spíš negativní. A víte proč? Víte proč? A většinou měli tyhle ty potíže. Někdo řekne, já jsem to vzal upřímně a řekl jsem všechny svoje potíže a ostatní se mě pak uchechtli. A nebo ten druhý neřekl nic a jenom tohle. Ono, to by to předpokládá velkou zralost. A jen tak nahnat lidi a teď vyznávejte veřejně, čemu jste se proti komunitě provinil, no tak potom se to stává velice jenom tak, bych řekl, jenom takovou formalitou a nic to není. Aby to bylo, to by se museli doopravdy znát. To je to už, čemu se říká duchovní vedení bratrské, kde se zžili a tak to jde. To jde. Ale takhle jen tak nachytat lidi. My máme krásnou penitenciální pobožnost, ani jsme o ní nevěděli. No to je křižová cesta, že? To je penitenciální pobožnost, prastará a velmi pěkná, že? No ale jinak tedy ty dvě, to už je tak obtížnější. Tak já myslím, že jsem se tedy dost a dost tedy vyjádřil. Máme tu Pax Romana a nechme ji na pokoju, protože málo platný. Když to není přehnané, tak jakýsi pořádek musí být, protože jinak to nejde, že? Ale ta Pax Romana to sama nic nezachrání. Ta to nezachrání, pojď, to je jenom, to není obnovení ráje, to je obnovení zoologické zahrady. Všecko dá do klece a ono se to nepožere, že? Ne. Tak, co říkal, tak má vypadat církevní právo. Aby se lidé zbytečně nežrali. No dobře, v pořádku, já to chápu, ne? Ale musí tam být ta snaha o ten styk. A to je také podle různých mentalit. Víte, je to také podle mentality, to je tak různé. Třeba řeknete, Italové ti vám řeknou hned všecko, se vyspovídá, já jsem jenom povídal člověkovi v nemocnici podle svatého, nekřičte, teď to všetci lidi tady slyší. Ale co, teď oni by se mohli zpovídat místo mě, teď oni to znají všecko. Tomu to vůbec nevadí, že takhle se, zatímco o Angličanech se zase říká, že spadla bomba, a soused tam ležel poraněný a on mu měl jít pomoct a podle Boha svatého, není tady někdo, kdo by mě představil, poněvadž já jsem ještě s ním nikdy neměl styk. Ne? To je některé národy se snadno vyjadřují, některé tíže, že u Slovanů já vždycky říkám, je veliký element zpěv. Víte, společný zpěv, protože tam nemáme potíže. Tam se každý vyspívá, no a potom se tedy, ale hned tak začít, že tak to, co se plete do mě, co je mu potom ne a tak dále, to musí být, to je pod různých mentalit. Ale ta snaha tu musí být a je dobře, když se všude vypracují nějaké takové formy. Protože máme žít v pokoju, tedy s těmi ostatními. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.